Tak, začal jsem od začátku. Přeskočil jsem celou logovací obrazovku, protože by to video mělo hrozně dlouho. Taky jsem to zmenšil, aby to nebylo fullscreen, takže to bude zabíjat kamín. Tady máme ptáka Shodo, takže na ní rovnou zautočíme, dáme mu iceball. Šup, nasadím mu fear. Poměrně zajímavý kouzlíčko. Tak, ten zbytek, co vidíš, jakoby ty kouzla, který nepojmenovám, to je normálně utočení vantkou. Má nějaký kohout, takže dáme si ice shield. Taky dobrý skill tady na tom levelu, vlastně jsem skoro nesmrtelný s tím, protože je to jakby hodně imba kouzlo na 10. levelu. Věřím, že pak přestane být imba, je to hodně dobrý do PvPčka, protože vlastně pomůže avoidovat damage, no, funguje minutu, asi 2 minuty se nabíjí. Vždycky použiju první frostball na zpomalení, pak mám fireball, takový hodně silný útoční, a pak mám ještě takový klasický bouchání. Na druhou se mi značí takový krystal, to je vlastně taková vantka. No. Tak, sbírání předmětů je jako ve WoWku, pohodička. Tady to je jenom přejedu, tohle to je soupis, jo, co máš, různý statů. Pod káčkem jsou skilly, jak říkám, vypadá jako talenty z WoWka. Inventář je klasický, všude stejný, máš 2 kapsy. Postavřeně tu zbraně se přehazují erkem. Meč je potřeba na různý skilly, jsou pasivní skilly na meč i u toho bojového mága. Třeba vysávání životů si dělá meč.